V Luhačovické základní škole bylo ve středu 10. června živo i pozdě odpoledne. Spolu s rodiči tam totiž dorazili prvňáčci, kteří byli slavnostně pasováni na nové čtenáře knihovny. Jménem pohádek, jménem básní, pasují tě na čtenářku. Pasování proběhlo už po páté tady na základní škole. Letos jsme pasovali 45 dětiček z prvních tříd. Pasujte na čtenář. Děti dostávali jako odměnu za to, že se stali čtenáři, šerpu, pasovací glejt, průkaz čtenáře a knížku. Letos to byla knížka z projektu Už jsem čtenář od pana Žáčka od Emiky Zamiky. Pomáhalo nám s pasováním Sdružení historického tance a šermu Monarchia z Hodonína, jako každý rok, kteří dětem zatancovali historické tance. A jeden z jejich rytířů potom děti slavnostně popasoval. Na závěr děti také všem na oplátku za pěknou akci spolu se svými učitelkami zaspívali.